skočím dolů! Dile, vrať se dovnitř! Ne! Co tam děláš? Rozmysli si to! Já už nechci učit! Jsi pryč od těch masných studentských hlav! Skoncuju s tím! Počkej, neskákej! Seženeme ti pomoc! Antoni neskočil? Antoni neskočil? Tak na co čekáš, co? Na co čekáš? Na co čekáš? Na co čekám? Na co čekám? Na co čekáš? Jdi do prdele! Na